And you make out all the good vibes back to Calvary, oh yeah. Vendy se dneska nabídla, že každý je občasný, takže pánové, máte svoji příležitost! Ale Vendy, to je jasný, že budeš dělat to svou kauzu. No to kauzu. Ne, do podauzu. Ani pasat psycholog, ale psycholožka. To by si se s tím myslela dostat a pak...